Esse tertiary jsme si tady už představovali se střenkama, tohle je verze bez střenek a tady ještě víc vynikne to, ta podobnost s Isolou. Akorát, že tohle by vzniklo, kdyby dvě Isoly sjetý pervitinem měly spolu nechráněný sex. Je to takové i trošku, vypadá to trošku šíleně, ale jako tlačná rýka je to krásný. Šířka toho úchopu je podobná nedávno představenému topsu. Ty tlační dýce od topsu, ajštyk. Spíš to bude asi takhle mezi prostředník a ukazovák. Zůstalý drop point, ale s ostrým horním ostřím, tak aby měla tu žádanou bodavost. On takhle broušený drop point vlastně funguje jako oboustranně broušený speed point. Pouzdro je úplně stejný jako u klasický Isoly. Dokonce tady je vidět náznak toho rukojeti Isoly. To je opravdu pro někoho, kdo Isolu má nakoukanou. Tak to je opravdu jako kdyby to byla nějaká nepovedená mutace. Ale není. K tomu standardní klips.